Alo, recepție. No, recepție. No, tady je recepce. Ne, tady není žádnej Sion. Co? Podívejte se, já vám nerozumím. He, že vy jste asi něco pil, že jo? Jo, tak vy parlez français. No jo, tak to moment, počkejte. Halo? Tak, vy parlez français. Tak když vy parlez français, tak to já, že neparlez. No. Já neparlez, ahoj. Au revoir. To je zajímavý, co? Francouz jede si sem a neumí ani slovo česky. A to je každý druhý. Angličani, jak by smet. To s Němcema už je to lepší. To zase každý druhý rozumí česky. Já teda nevím, víte, člověk by se nějakou tu řeč třeba naučil. No jo, ale znáte to, jak to chodí, ne? Ten jeden dá notu tomu, ten zase tomu, oni sem potom nebudou smět, a kdo to odnese? No já, protože jsem s nima mluvila. Nejlepší být absolutní sirotek, umět česky a v ničem nevynikat. Jedině tak člověk může vyniknout. Halo, recepce. Já. Jo tak, na zítra večer pro pana inženýra tlumočnici. Já, no. A v jakém jazyce, prosím, znamená? Jo, nejraději blondýnku. Já ti rozumím. Ono totiž být recepční blázník, víte, to není jenom tak. Člověk musí rychle odhadnout, za jakým bahnem sem kdo přijde. Ostatně podívejte se, když my to bahno inzerujeme, a ten cizinec se na to nachytá, tak my nakonec to bahno musíme mít, že? Teda, zaplať pámbu, s bahnem je to u nás dobrý. To už teda horší je to u nás s výtahem. Už 5 dnů stojí mezi 3. a 4. patrem. Ale to není to nejhorší. Nejhorší je, že jsou v tom taky 3 Finové, teda v tom výtahu. A ty vám vyhrožují, že to nebudou platit. Já sice nevím, co nebudou platit, snad ten pobyt nebo co. Ale představte si, to je zajímavý. Potom se říká kapitalisti. Vždyť to jsou škudlové, že jo? Halo, recepce, pan. Halo. Jo, ano, na 6 večeři. Znamenám, a co to má prosím být? Jo, něco typicky českýho s typicky českou obsluhou. Prosím, hned. František. Františku, tak dones na 6 pánovi ruský vejce a hned toho hosta okamžitě zkasíruj a udělej malé. Třeba kvůli drobné. Tak. Hostovi se musí vyhovět, ať to stojí, co to stojí. Jenomže to nesmí stát moc. Já. Halo. Jo, pro kuchy. Já znamenám, prosím, 18 kilo hovězího, 5 kilo telecího a 12 kilo vepřovního. To mi to jde, co? Jo. No ale objednáváte, anebo co s tím chcete dělat? Jo, že vám to schnilo. Aha, tak to já znamenám. Ano. On nám teď tady dělá údržbáře ledniček, bejvalej topenář, ale ty vám hicujou. Halo? Halo? Já, no ten, Hergot, no, moment, ne, klíček je prosím oben, já. No a frau sekretářka je taky oben, jo. Alles oben, já. Zajímavý host.
ten vám diktuje a diktuje, to je hotový diktátor. Vy jste se možná divili, že umím německy, že jo? No podívejte se, u nás v recepci je jeden jazyk povinný a bere se to moc přísně. Ja, herr doktor, na, also selbstverstanden, na, ja, blumen, no jasně, blumen, no, auf dem Zimmer 55, ja, gleich fertig, na, no, jasný. Jaromír, dones okamžitě blumy na 55. No nepovídej, že nejsou. Hele, Jaromírku, tak tam dej švestky, on stejně houby pozná. Teda, abyste rozuměli, to je zajímavé. Já se v obyčejně tedy s cizinci domluvím perfektně. A když ne, tak tady mám takovou pomůcku. Tady je vám každá věta v několika řečech. Tak například, račte si poslechnout, to je zajímavý. Tedy tak věta, promiňte pane, že vás právě náhle budím, ale náš hotel hoří, je tady dokonce v 15 jazycích. A je to tady i japonsky a sice. Ikusami iku. Čusem. Ne, moje, iku, ale no tak Japonci by asi uhořeli, ale jinak. To je tedy zajímavé, jak se naši lidi neumějí chovat, skutečně. To ty cizinci, to je něco úplně jiného. I v zábavě je to docela něco jiného. Tak když se například u nás tak trošku víc napije takovej Holanďan, že je jako Dan, tak to je legrace. No, rozbije akvárium, legrace. Vykoupe se v akváriu, legrace. Přerazí tábovou milenskou Venuši, legrace. No, prostě je to taková zábava, jak já se na to dívám. Holce, ten Holanďan umí bavit. To když se u nás opije tady nějaký topič, tak přijde hned předčesnej soud. Neumí se totiž bavit ty naši. Moc přemýšlel. Taky mě napadlo, že by třeba ten Holanďan mohl přijít před čestný soud. Ale pak jsem si řekla, že by se před něj nedostavil. Tak se to hod bere jako legrace. No. Je, promiňte, já jsem něco zapomněla vyřídit. No. Ano, to jsem já. No ano, tak čo pak, kdy pak, že uvidíme. Čo? No kdy? No, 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 tak zítra, ano? Tak dobře, už se těším, ňu, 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 ťu, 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 tak. Já musela objednat instalatéra a jinak bych ho sem nedostal. Co jsem vám to chtěla ještě? Jo, že se tady všichni zaměstnáci máme strašně rádi a že takhle nějak vypadá můj den, no. A venku prší. Pane Franz, dejte před dveře rohošku, ať nám sem hosti netahaj, to bahno je tady stejně dost. A prosím vás, udělejte mi aj netase kafe, nebo už jsem z toho celá fertig.